Nové vedení je vystavěno jako plně vybavené dvojité vedení 2x400 kV, spojující rozvodny Vernéřov a Vítkov. Prochází krajinou kolem Žlutic a Bezvěrovska a částečně zasahuje například do území přírodní památky Louky u Dlouhé Lomnice. Montáž kotevního stožáru začíná na zemi, kde je za pomoci jeřábu a hydraulické ruky provedena předmontáž konstrukčních celků. To znamená spojení jednotlivých částí šroubovými spoji. Následuje upevnění hotového celku nad jeho těžištěm pomocí textilního úvazku do háku zdvihacího zařízení a přesun nad základový díl stožáru, kde dojde postupně ke spojení všech částí stožárové konstrukce. Další fází je montáž a zakončení trojsvazku fázových vodičů. Poté následuje sestavení a montáž trojitého kotevního izolátorového závěsu se skleněnými izolátory. V celém druhém úseku vedení V487/488 bylo nainstalováno 498 060 metrů fázových vodičů, to je 348 bubnů o celkové hmotnosti 930 tun. Kotevní stožár číslo 105 je vysoký téměř 52 metrů a jeho konstrukce váží více než 53 tun. Pro zhotovení základu stožáru bylo zapotřebí 207 metrů krychlových betonu. Na spojení všech konstrukčních dílů tohoto stožáru bylo potřeba 4343 šroubových spojů. Všechny spoje byly zhotoveny ručně, bez využití rázových utahováků. Kompletně bude výstavba vedení ZVN mezi rozvodnami Vernéřov a Vítkov ukončena v druhé polovině roku 2024. Jsme OMEXOM GA Energo. Spojujeme svět energií.